sobotu 31. srpna pořádala apoštolská církev v místní části Bučovic v Vícemilicích akci s názvem Mini městečko. Tak my to děláme pod křesťanským centrem Naděje, které tady působí ve Vícemilicích. A máme určitě spoustu dalších aktivit, pracujeme s mládeží, s dětma, s manželstvím. Takže máme snahu prostě posunout život u lidí trošičku dál, aby byl život spokojenější. Máme takové tři hodnoty, které chceme ve všech našich aktivitách tak míst, a to je radost, že chceme, aby se lidi radovali, vztahy, aby měli dobré vztahy mezi sebou, ale i s lidmi, které jsou kolem nich. A věříme taky, že Pán Bůh mezi náma jedná, takže máme další hodnotu Boží moc. Jaká je náplň dnešní akce a k čemu by měla sloužit? Tohle akci už pořádáme několikátý rok a taková naše hlavní snaha je učit děti finanční gramotnost. To znamená, chceme naučit, že všechno něco stojí, takže máme tady asi 25 stanovišť, kde oni mohou pracovat, mohou vydělávat si penízky a následně mohou utrácet. Takže třeba máme stanoviště hranolky, takže oni musí vzít bramboru, okrouža bramboru, předtím umýt, nakrájet, ufritovat, prodat, dostanou za to potom 9 korun a pak si to mohou i koupit. You again, Radha. Yo! Excellent!